Tam pod vodou tlejou už jejich moc, smularských plavců, co ke dnu zvou. Tlejou, mou zelenou důlky jim zejou v očích mají noc. Zní jejich vábení nad vodou, zní jejich vábení nad vodou, zní jejich vábení nad vodou. Jako do tanku, přikrčil tam mírně vzadu. Hezky, Máro. Já myslím, že to bude dobrá posádka. Cože? Těšíš? Ale blokujete nám to tady už, jako. Tak já jdu tam. Já nedošáhnu pádem to do vody. Nikdo tě nemá rád a nečeká tě máma. Volají plavci, co ke dnu zvou. Tak vem si tu modrou loď a pojeď kousek s náma. Zní jejich vábení nad vodou. Hej, voda je dobrý kluk a hned je plná péče. To vede pohladit a každá někam teče. Hejbat pádlem, to je job. Volají plavci, co ke dnu zvou. Spleť ten job, hned máš mokrej hrob. Zní jejich vábení nad vodou. Tlejou, tam pod vodou tlejou a nechte je spát. Smularský plavce, co ke dnu zvou. Ženou se nad nima dychtiví stíny, co každej měl rád. Zní jejich vábení nad vodou. Zní jejich vábení nad vodou. Zní jejich vábení nad vodou. Tam čeká nás dobrá zem, zašlajsnou bez vraťáků. Volají plavci, co ke dnu zvou. Rudý slunce zapadá v kanionech bez masňáků. Zní jejich vábení nad vodou. Za třetí peřejí je kempa hezký holky. Volají plavci, co ke dnu zvou. Jenom takhle kejneš pádlem holky ti daj Zní jejich vábení nad vodou. 70 000 je nás už se šinem. Až zbaštíme koňský bušty, nalijem se vínem. Hejbat pádlem, to je job. Ke mně malinko, dobrý. Aha, ty jdeš zase nahoru, jo? Zní jejich vábení nad vodou. Zní jejich vábení nad vodou. Zní jejich vábení nad vodou. Ty jsou nalitý. To je fakt horší, jak řídit sanitku. Zajímavý, jak kachnám to jede dobře. Ty vole! To je prostě blázen, já jsem to neudělal. Oni se nás furt, Jméno, kdo to byl? Jméno třída. oni nás furt Nebuďte atakujou, slušnej, to neučíme. řekněte jméno. On nasedne, ty vole. Jedeme nebo nejdeme? Nejdeme se? Televizory akční fotky, ty vole, jak stojíme na místě. Nejdeme se. Tak tamhle za to, za Linčou musíme. Teda ke mně, teda k tobě. Máro, ty vole, to byl koncert tohle. Ne, Tady se dělám. Hlavně, vole, ty už to posral dost, opravdu, vole, kamarád, vole, já spojedu někdy, vole, s takovýmhle idiotem. Ahoj, tak dejte jim ahoj a nechte je spát. Smularský plavce, co ke dnu zvou. Ahoj, to poslední ahoj, co každej měl rád. Zní jejich vábení nad vodou. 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 Zní jejich vábení nad Máro, ještě než vystoupí, děkuju. Máro. Děkuju za krásnou spolupráci. Posledně, když jste si gratulovali, tak jste se převrátili. To jsme děláme jenom na břehu. Ahoj, to poslední ahoj, co každej měl rád. Zní jejich vábení nad vodou. Zní jejich vábení nad vodou. Zní jejich vábení nad vodou. Zní jejich vábení nad vodou.